Svetuz kamel ti ane andale de blesti vola a o Cristo o penel tu che poi ti ha visto zoravo e Biblia Shunjong le devles crelava a col goed wil meterove demande blazo kait goed amatuta hasharil tut miro Andri tutti il manzo
Sláva ti, Pane, halelúja. Halelúja. Pekný podvečer vám prajem, milí poslucháči z rádia Devleského Drom. A ven savore požehníme nám dro náv Ježíš. Takto netradične trošku budem rozprávať, niekedy zajdem aj do romštiny, lebo tradične tu nerozprávame romsky, ale niekedy 2-3 slova, ako sa hovorí, nezaškodia. Takže, milí poslucháči, ja vás tu vítam v našom rádiu Devleského Drom a predovšetkým tu vítam nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je všade prvý a vo všetkom prvoradý, a chcem tu zase taktiež privítať nášho hostia, pastora Mariana zo Vsetina. A je mi cťou, že si prijal, Marian, pozvanie. Ja ho už totižto mám aj na linke. Marian, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Akorát nevím, jestli mám mluviť slovensky nebo česky. No, môžeš rozprávať ako chceš. Ja budem rozprávať slovensky. Ty, keď ti ide lepšie čeština, tak rozprávaj češtine. Je to na tebe. Ale mne niekedy jazyk zajde aj do češtiny, takže trošku sa ani netreba tomu čudovať, ale chcem ťa tu privítať, Marian, v našom rádiu Devleského Drom. Je mi cťou, že si prijal pozvanie a ja ťa tu chcem takto uviesť do nášho etéru takým spôsobom, že sa nám predstavíš, kto si, odkiaľ si a čo si. Takže môžeš trošku zo svojho súkromia sa nám predstaviť a zároveň potom, ja by som ti potom takto dal aj dodatočne otázku, že kde si sa obratil a cez akú službu a tak ďalej, ale zatiaľ zo svojho súkromia môžeš, pokiaľ ti to nevadí, sa predstaviť našim poslucháčom. Nech sa páči, Marian. Takže dobrý den, vám přeju, Bůh vám žehnej, jmenuji se Marian Tulej, jsem ze Vsetina a moje soukromí takové je, že pracuji jako terénní sociální pracovník, zároveň jako komunitní koordinátor pod městem Vsetinem a teďka jsem zároveň i správce lokality Poschly. Mám ženu, kterou velice miluju, a 5 dospělých dětí, kteří už vedou samotný svůj život a mají samotné rodiny. Takže na začiatek toto. Áno, samozrejme, dobre si začal, s rodinou si začal, je to veľmi dobre. A chcem sa ťa spýtať, ty v Vsetine, neviem si predstaviť, ako to tam máte v Vsetine, ale viem, že tam existuje nejaký rómsky tábor. A mohol by si nám trošku ho opísať a či si ty v tom tábore, či žiješ ty to tam, alebo žiješ v meste, alebo dochádzaš tam, ako to tam máte? Môžeš nám to trošku takto veteri povedať, ako to tam máte? Myslíš romský zbor, nebo romský tábor? Tábor tady není žiadny romský. Ja viem. Je romský zbor, ale ten název romský. No nie. Ty si ma nerozumel, Marian. Ja neviem, ako to tam máte v Vsetine. Ja viem, že tam sú veľmi veľa naši Rómovia, hej? A mohol by si nám ty povedať, ako to tam žijú, ako ste tam, či ste tam pohromade na jednom sídlisku, alebo ste porozhadzovaní, alebo ako to tam máte? Myslím, tak Vsetín je rozlohově dost velký, má přes 50 000 obyvatel a Romové žijou normálně jako smíšeně mezi neromy. Je tady jedna vlastně taková větší lokalita, kde žijou převážně Romy a tam vlastně mám práci a jsem správce té lokality, takže prostě na to dohlížím. Aby prostě tady byl klid, pořádek a čistota, vlastne taková duchovní. Áno, rozumieme sa, ale je pravdou, že tam je veľký počet rómskych občanov v Vsetine. Tady v Vsetine, co se týče Romů, tak do 800 necelá tisícovka Romu. Čiže... Ale celý okres Vsetín, to znamená Zlínský kraj, tak to je tak 5 až 10 tisíc Romov. Áno, rozumiem. A ty tam vedieš, ako vieme,
určitým spôsobom, dalo by sa povedať, rómsky zbor. Samozrejme, je tam vítaný každý, veď to vieme, ale prevažne i na tých videách, čo som videl v tom zbore, kde slúžiš ako pastor, takže videl som tam v tých videách, že prevažne sú tam naši Rómovia. Čiže dalo by sa povedať, že je to rómsky zbor. A môžeš nám povedať, že trošku, lebo z toho súkromňa, veď to je jasné, už si nám prezradil aj kde pracuješ, čím sa živíš a koľko máš detí a tak ďalej. A teraz by som prešiel na to, že proste kde a akom roku a cez akú službu ty si sa obrátil, kde si uveril nášho Pána. To bylo takové zajímavé. To je opravdu Boží moc, prostě, která se stala v našich životech. Nebyl jsem to jenom já, ale ten správný okamžik jsme byli prostě 4 na místě, kde člověk by nechtěl být. Hrali jsme automaty, dělali jsme blbosti, všelijaké takové ty věci, které prostě v dnešní době bych nikdy neudělal. A najednou všichni 4 jsme začali mluvit o Bohu, že co tady děláme na takovémto místě. Jo, a jak když luskneš prstem, tak všichni prostě jsme začali mluvit o Bohu. A Bůh dělal v našich životech od té chvíli takové věci a tak silně nás budoval, že opravdu já doma jsem vytahoval kliky ze dveří, aby mě nikdo nevyrušoval, kde jsem se modlil, kde jsem četl Bibli. Duch svatý opravdu mocně s námi jednal a prostě scházeli jsme se v noci v kteroukoliv hodinu a modlili jsme se za Vsetín, stali jsme uprostřed ulic a modlili jsme se za město, aby prostě Romáci přicházeli k Bohu, aby poznali Bohu. Bůh nás proměňoval strašně rychle, protože viděl, že Vsetín potřebuje Boha. Amen, ale moja otázka smerovala k tomu, že v akom roku to bolo a cez akú službu, kde ste počuli o našom Pánovi, alebo už ste vedeli o ňom, alebo ako to bolo? Nám nikdo nesloužil. To přišlo prostě z hora úplně, prostě jak kdyby, jak říkám, že jsme byli úplně na nějakém místě a to bylo před 25 letmi. 25 roku pozadu. A teď přesně úplně ti neřekl prostě ten datum, prostě toho roku, ale vím, že to je už 25 roku pozadu. Takže to bolo aký rok to mohol byť? Môžeš tak eventuálne povedať rok? Eventuálne tak 1992, 3. Od roku 1992 nebo 3 prostě to bylo. 92, 93. Kolik si měl let, Mariane? Koľko ti? Já jsem v té chvíli měl 33 roku. Počkaj, takže môžeš... 30 roku som měl. Áno, takže môžeš nám tu prezradiť, že koľko máš rokov. Už aj tou otázkou môžem prejsť na tú otázku, aby si nám povedal, aký si mladý, takže môžeš nám to prezradiť. Budú mít 57 rokov. 57 rokov, no vyzeráš na tých fotkách veľmi mlado. A ja som netušil, že toľko rokov máš, 57, ja som si myslel, že máš oveľa menej, ale veď to je v poriadku. Ale chcem sa ťa spýtať ešte jednu vec. Hovoríš, že vám nikto neslúžil. No, ako vieme, vy keď ste začali rozprávať o Bohu, tak vy ste museli už niečo počuť o Bohu. Takže Neslyšeli jsme vůbec nic o Bohu. Víš, když jsme se začali bavit o Bohu, tak prvotní, jak nás Bůh vedl, tak jsme hledali, jestli je někde ve Vsetíně nějaký sbor, církev, prostě kde bychom mohli chodit. Ale našli jsme v učebně jednoho pastora, který se jmenuje Tomáš Hasmanda. Ale ja ťa preruším, bráček, hej.
ako ste mohli hneď hľadať pastora, keď ste nevedeli nič o Bohu? Veď ste vedeli, že existuje cirkev, napríklad katolická cirkev. Veď toto vieme od narodenia, od našich otcov. Určite si bol taktiež, neviem, lebo ako každý Romák je pokrstený od detstva v katolíckej cirkvi. Veď vieš, o čom rozprávam? Tak akým spôsobom, akým vnúknutím ste mali hneď na mysli hľadať nejakého pastora, alebo rozumieš, čo chcem tým povedať? Lebo vo všeobecnosti si vedel, že existuje katolická cirkev, že kostol existuje, všade boli, akože existujú všade kostoly katolické. Takže vieš, ako to myslím. A ty si hneď hovoríš mi, že hľadali ste pastora. Takže akýmto spôsobom, kto vás tomu nasmeroval, alebo ako to bolo? Bylo to tak, že když sme sa tak bavili spolu a už sme tak 2 měsíce prostě, že byli spolu a neustále jsme se modlili, tak jsme skrze Bibli četli pastorech, jo, a shromažděních. Tam jsme to prostě našli, prostě, že v Bibli, že ať nevynecháváme společná shromáždění a my jsme nevěděli, co to je, tak jsme se bavili, prostě narazili jsme na člověka Tomáše Asmady, který byl pastor a on nás pozval na bohoslužbu. A to bolo v apoštolskej apoštolská cirkev to bola, alebo aká cirkev? Áno, apoštolská cirkev to byla, přesně tak. ACčko prostě ve Valmezu. A my jsme tam prostě přišli a prostě zůstali jsme tam, protože to nás posunovalo. Dalo nás to prostě učilo. Rozumiem. Oni nás budovali. Rozumiem. Takže môžeme povedať, aby sme boli takto trošku aj presným pre našich poslucháčov, to robím Marian, vieš. Pán sa vám dal spoznať bez akejkoľvek cirkve. Začali ste mať vnúknutie čítať Božie slovo a proste potom vás Pán zaviedol do apoštolskej cirkvi a cez apoštolskú cirkev určitým spôsobom ste začali rásť. Je to tak? Áno, amen. Rozumiem. Takže prakticky začínali ste na Vsetine, alebo ty si začínal na Vsetine cez apoštolskú cirkev. A koľko si zotrval v tej apoštolskej cirkvi a ako si sa potom, alebo môžeš nám to trošku tak opísať, ako dlho si bol v tej apoštolskej cirkvi a kde si vôbec začal slúžiť a s kým si začal slúžiť a tak ďalej. Veď vieš už, čo sa chcem spýtať. Áno, viem. Takže v apoštolské cirkvi som chodil 15 rokov. Tomáš Hasmanda, pastor, a jeho otec Jozef Hasmanda, oni mě vybudovali. Oni do mě vkládali prostě. Měli jsme skupinky, měli jsme nespočet sejítí prostě na téma biblických vyučování. A tak začal jsem asi tak po roce a půl sloužit ve chvále. A prostě tam prostě mě to posouvalo dál, prostě úplně jsem vnímal Pána, jak Duch Svatý se mnou pracuje, jo. A tam jsem sloužil vlastně celých 15 let prostě ve chvále. Jednoho dne přišla doba, kdy mě oddělili jako vedoucího skupinky. Tak mě oddělili, začal jsem sloužit prostě touto službou Romům, skupinky prostě a přivádět Romy do Valmezu, do sboru. Jo, a v té chvíli prostě si lidi začali všímat, že se něco děje. A myslím, neromové, že sledovali, kolik Romů přichází do sboru. A jednou Tomáš Hasmanda řekl, podívejte se na tu pravou stranu. Kolik přicházejí prostě lidí do sboru a nezáleží na tom, jestli jsou to Romové nebo neromové. Ale vidíme práci Mariana, Zdenka, prostě takových, co se mnou sloužili v té době, že opravdu se pohybujeme mezi lidmi a zvěstujeme Boží slovo a přivádíme prostě ty lidi, které prostě neznali Boha, zpátky k Bohu, aby poznali reálného Boha, protože mnozí mluví o Bohu Romáci, že ho vyslovují, že vědí, že je, ale je to jenom v jejich myslích, ale nemají živý vztah s Bohem. Oni nepoznali realitu Bohu.
Oni nepoznali ako osobu Bohu. Áno, o tom budeme rozprávať až v téme, čiže sme v etape, kde sa predstavuješ a vieš, braček, budeš mať priestor, až keď prejdeme do tej etapy, tej tvojej témy, čo si vybral. Hej, braček môj, zatiaľ chcem ťa vyspovedať, vieš, chcem, aby naši poslucháči vedeli, kto si a čo si a kde si bol a ako si vyrastol, vieš. Toto je také, to oslavuješ Pána. Ja si myslím, že aj ty vieš o tom, že týmto svojim, s tým tvojim životom predošlým, čo si prežil s Pánom tie roky, tak keď niečo nám o tom povieš, tak ja si myslím, že v tom oslavuješ aj nášho Pána. Takže vieš, o čom rozprávam. A preto sa ťa chcem spýtať, braček, keď si slúžil, aby sme takto postupne išli, keď si slúžil ako chválič vo chvále v apoštolskej cirkvi, tam si hovoríš, tam si nejaký čas zotrval. To je dosť, 15 rokov. Hej? A potom by som sa chcel spýtať, akým spôsobom si sa dostal k našim Rómom z Francúzska. A ako to bolo? Ako si sa tam preniesol, pokiaľ si existoval v Českej apoštolskej cirkvi 15 rokov. No, nepýtam sa akože, aby si ma rozumel, pre našich poslucháčov to robím preto, aby proste vedeli, že kde si všade slúžil a kde ešte stále slúžiš. Áno. Takže v apoštolce, kde jsem po těch 15 letech, kde jsem byl ve sboru, sloužil jsem, tak najednou přicházelo proroctví do mojho života. Áno. A to skrze iných lidí. Áno. Že jednoho dne přijde doba, že sbor apoštolský mi bude muset požehnat a bude mi žehnat prostě v práci pro Romy. A to přicházeli pastoři z Ameriky, z Kanady, prostě z České republiky, ze Slovenska. Vždycky, když přicházel do apoštolky nějaký jiný pastor, okamžitě prostě na mě ukázal, že budu sloužit prostě Romům. A já jsem to postupně, jakože ze začátku jsem válel oči a bránil jsem se. Jenže Bůh je Bůh. A postupne mi to dávalo. Ja si myslím, že je to pekné, keď príde niekto z Ameriky a ukáže na Róma, že budeš slúžiť rómskemu národu. Veď to je samozrejme, braček môj, veď sme Rómovia a sme povolaní pre náš národ. Ale bolo by to ešte prekvapujúcejšie, keby prišiel nejaký brat z Ameriky a keby na mňa ukázal, že budem slúžiť nejakým Mongolom, hej? Toto by bol fakt zázrak. Vieš, o čom rozprávam? Chápeš ma? Ale pokiaľ by mi niekto povedal, že budem slúžiť našemu rómskemu národu, tak je mi cťou im slúžiť, lebo som Róm, vieš, braček môj. A ja si myslím, že už od narodenia Boh ťa predurčil do rómskeho národa, veď si Rómak, braček môj. Hej? A samozrejme žiješ v Čechách, tam to je inakšie, lebo ty slúžiš každému človeku, kto ti príde do cesty, ale tu v Anglicku my máme to tak, že proste my slúžime Rómom, lebo tu proste Angličani slúžia Angličanom, proste Černoši slúžia Černochom, ale môžem povedať, že Černoši slúžia aj Rómom, aj Angličani tu slúžia Rómom určitým spôsobom, ale povolaní my sme Rómovia pre náš rómsky národ. Takže ja ďakujem Bohu za teba a chcem ešte takto otázkou prejsť na to, čo si teraz nadviazal, že proste prišli nejakí bratia z Ameriky a ukazovali a potvrdzovali ti to a môžeme sa potom k tomu dostať, ako si sa proste napojil na tých rómskych bratov v Paríži a tak ďalej. Takže nech sa páči, braček, máš priestor, nech sa páči. Ja vlastne, jak som sa napojil na Rómy, správne si řekl, jsem Róm a já nevím, asi
je to tak, že Bůh dává autoritu. Prostě si mě Bůh dal autoritu už od mála. Amen. Jo, za mnou šli prostě už od mála prostě vždycky Romové, ale jako když už jsem měl 15, mladistvý věk a už se mě ptali prostě na to, co a jak, prostě chtěli znát, poradit a takové ty věci, vždycky jsem jim poradil. Protože neuměli kolikrát ani prostě se podepsat, a spíš chtěli rádi ode mě, já jsem vždycky poradil. Ano. A postupně to tak šlo, že jsem měl autoritu, že ty Romy prostě mě vždycky poslechli, prostě co jsem řekl, prostě tak to udělali a oni zjistovali, že vždy, když jim poradím, tak to je to nejlepší prostě, co pro jejich život je, že jsem jim nikdy neublížil prostě špatně, nebo neporadil špatně. Ano. No a tak to bylo prostě po čase, že jsem uvěřil, prostě jak jsem řekl, a je to i teď, že vlastně Romové za mnou přicházejí prosby, modlitby a takové ty věci, že poradenství, co se týče Bible, když si něco nerozumí, prostě modlím se s nima, mám s nima skupinky, dělám prostě všelijaké evangelizace s nima prostě a poslouchají, přicházejí. No a jednoho dne přišla ta doba, kdy Bůh už doslova prostě na mě ukazoval a říkal mi dost hlasitým hlasem, že už prostě musím prostě tady toto vzít. Že oni mě oddělili za pastora, jako nejenom pro Romy, ale pro všechny lidi, kteří potřebují prostě Môžeš nám povedať to, kto ťa oddelil za pastora? Apoštolská cirkev ťa ustanovila za pastora? Apostolská církev to chtěla udělat. Tam byl jeden problém. Já bohužel prostě nemůžu lhát. Já musím říkat pravdu. No veď samozrejme. A Bůh chce, abych říkal pravdu. Amen. Jednoho dne jsem se zeptal pastora, který mě budoval vlastně v apostolce, že co by dělal jako pastor, kdybych mu přivezl 100 Romů do sboru. A on mi odpověděl, že to by byl velký problém pro ostatní lidi. A mě to trošku zarazilo, protože v té chvíli prostě už jsem byl dost jakože vybudovaný, tak jsem mu řekl, že nejsi přece lidoslužebník. Spíš tě to sklamalo. Spíš tě to zabolelo a sklamalo. No já to poznám toto. Ano, jsem to zažil ale jsem tak to. Já ho mám stále rád, protože on je jinak vynikající prostě pastor, jenže prostě víš, takové ty neromské sbory jsou takové, že ne každý je tam opravdový a ne každý prostě tu ruku podá ze srdce, jo, ano. Protože on ti podá ruku, ale na záchodě si jde umyť, aby něco nežitil. Určite viem, o čom rozprávaš, zažil som to, môžem potom ti povedať takto v súkromí potom o tom, ale nechcem toto nejakým spôsobom tu dávať do radia, lebo je to pravda, je to realita, boli nás to a takto nás určitým spôsobom aj v našom kresťanskom svete dávajú za menej cenných, ale toto nebol by som takto nadšený a dať do éteru to pre našich poslucháčov, aby sme neboli na niečo, na pohoršenie, ale my chceme byť na povzbudzenie a proste na Božiu slávu a tak ďalej. Ale chcem ti povedať, že začal si veľmi dobre a máme ešte nejakých 5 minút na to, aby si nám niečo povedal o tom, ako si sa dostal k tým našim Rómom z Paríža a proste oni ťa potom ustanovili za pastora a potom doteraz slúžiš tam. No môžeš nám to tak za 5 minút zhrnúť to a potom ukončíme tú debatu, Braško. Hej, nech sa páči. Dobře. Takže mě oddělil pastor George, on je Černoch. Áno. A on prostě mě oddělil za pastora a oddělil mě zároveň z Francie pastor, to samé, jako pastora, protože oni